Když jste mladí, aktivní a hledáte vlastní bydlení, pak se přijeďte podívat na prodávaný byt 1+KK v pražských Štěrboholích. V jeho bezprostřední blízkosti najdete mnoho sportovních příležitostí, parků, nákupních center a skvělou dopravní obslužnost. Navíc se byt nachází v uzavřeném areálu, kde nemá přístup nikdo mimo rezidenty. A teď už se pojďme podívat dovnitř. Jestli se vám byt líbil, na nic nečekejte a zavolejte mi. Těším se na viděnou na prohlídce.